rámci mezinárodního projektu, který se zabývá biologií a kontrolou onemocnění přenášených krvácejícími členovci v Evropě, jsme se zaměřili na mikroorganismy, které přenáší klíšťata. Klíšťata přenášejí kromě všeobecně známých nákaz, jako jsou klíšťová encefalitida nebo lymská borelióza, také rikecie, malé vnitrobuněčné parazity krevního řečiště obratlovců, včetně člověka. I když bývají často opomíjené, mohou způsobovat závažná onemocnění, zejména u oslabených jedinců. Například rikecie anaplasma fagocytophilum, původce lidské anaplasmózy, vyvolává u člověka horečnaté onemocnění s postižením zejména bílých krvinek. V České republice chybějí relevantní data o výskytu rikecií u klíšťat a náš výzkum si proto kladl za cíl zjistit, zda se tyto patogeny nebo jim podobné mikroorganismy v našich klíšťatech vůbec vyskytují a pokud ano, jak často. Pomocí moderních molekulárních metod jsme vyšetřili přes 1700 hladových klíšťat v přírodním i urbánním ekosystému a detekovali v nich několik méně známých patogenů, jako jsou Anaplasma fagocytophilum, Rickettsia monacensis nebo Rickettsia helvetica. Některé z těchto druhů jsme zachytili vůbec poprvé v rámci České republiky. Údaje o distribuci patogenů v klíšťatech budou podkladem pro infekcionisty a epidemiology, kteří na základě těchto dat mohou stanovit riziko nákazy pro obyvatele a také preventivní a kontrolní opatření.